Díky moc, je to super, že jsem zase po delší době v Praze na nějaký akci. Teď jsme obletěli dvakrát zase svět do kolečka, myslím, že to ukázalo, že jsem byl na 15 letištích během posledních 30 dní, takže je to dost náročný, vám povím, 8 let po vzniku Liberlandu, nevím, jestli si to pamatujete, jaká to byla show mediální. V Čechách to taková mediální show už není úplně, občas o nás, napsal o nás iDnes třeba před 14 dněma, ale už to, samozřejmě to není jako hlavní téma, ale to, jakým způsobem se šíří pořád ta zpráva okolo světa, mě neustále zaměstnává takovým způsobem, že si to nedokážete představit. Plus samozřejmě to, že jsme rozjeli dneska reprezentační kanceláře nějakých 70 zemích na světě, tak všichni ty lidi něco generují, nějakou aktivitu a tím pádem samozřejmě nevím, co dřív neustále, což třeba tady Samuela, která dělá skvělou práci v Gruzii pro Liberland, je zrovna takový skvělý příklad toho. Takže pro ty, kdo neví, co Liberland. Liberland je svobodný stát mezi Chorvatskem a Srbskem, který nám teďka zmizel. A je to území, který má 7 čtverečných kilometrů, a který je opravdu víc jak 30 let nenárokovaný žádným suverénním státem. Byla to hodně zvláštní anomálie vlastně v mezinárodním právu a my, když jsme s Jirkou to v nějakém roce 2014 začali plánovat, že založíme stát a na začátku to byla hodně jeho iniciativa, tak jsme koukali, kde založit nový stát a koukali jsme, že tohle území vlastně z těch, který byly k dispozici, ať už to bylo Grónsko nebo nějaký území mezi severním Sudánem a Egyptem, nebo nějaký území na Kypru, tak jsme vyhodnotili, že je to nejrozumější, kde ten nový stát založit. A my jsme chtěli nový stát založit, protože jsme nějakým způsobem chápali, že změnit systém, v kterém žijete, je velmi složitý. Protože jsme společně vlastně byli nějak v nějaký straně a snažili jsme se něco změnit a když pochopíte, že i když se dostanete do toho Evropského parlamentu a vidíte, jak to tam funguje, že ani kdybyste v tom Evropském parlamentu měli většinu, že vlastně nic nezměníte, protože ten systém je tak strašně prolobovaný těma různýma zájmama. Když jsem tam byl naposled, tak oni odhlasovali nových 6000 stránek legislativy za 2 dny v Evropském parlamentu. Tak si uvědomíte, jak je to strašně ohromná mašinérie, která se nedá zastavit. A jediný způsob, jak ji vlastně můžete zastavit, je opravdu začít znova. A ano, prostě z nějakého pohledu se zdá, že je jednodušší založit nový stát, než fixnout ten, který existuje. Víte, že těch problémů je hodně, prostě těch daní jsou desítky, když to sečtete, tak platíme třeba 60-70%, když tomu přičtete nakonec to DPHčko, nějaký spotřební daně. A my jsme si řekli, hele, pojďme založit stát, kde na ně budou dobrovolní a kde ten stát bude opravdu minimální, kde se bude hospodařit extrémně efektivně. A ještě v průběhu toho vlastně se k tomu přidal ten blockchain. Jo. Proč mít byrokraty, proč nějakým způsobem vůbec vést ohromný státní aparát, když naprostá většina těch věcí v tom státu, jako třeba ty registry, nebo i spousta věcí, co se týče hlasování nebo rozpočtování, může být úplně automatická. Takže jsme se tam vrhli. Doprostřed území Liberlandu jsme píchli vlajku. Nevím, proč tam není, zmizela nám z toho prezentace. A řekli jsme, že tohle je nový stát. Ta reakce byla ohromná. Prostě obsali na nás všechny světové média. Během měsíce, myslím si, že nikdo nás nevynechal. Chvilku o nás nepsal Forbes, ale tomu jsme potom dali medaily, takže tam jsme se taky nakonec objevili. Takže jsme vlastně získali nějakých 250 tisíc žádostí o občanství jenom během prvního týdne. Dorazilo nám nějakých, a díky Jirkovi jsme to zvládli, ten příliv, možná 700 tisíc e-mailů během toho prvního týdne taky. Prostě ohromná, daleko větší, třeba o 2 řády větší poptávka, než jakou jsme čekali. My jsme čekali, že se nám budou hlásit lidi, ale my jsme nečekali, že to bude tak ohromný množství v tak krátkém čase. A mimochodem to pokračuje, my pořád máme 400-500 žádostí denně v tom našem systému. Z celého světa se nám hlásí lidi, kteří se nějakým způsobem chtějí Liberlandu účastnit a nás to opravdu zaměstnává, ten tým lidí, který to zpracovává, tak je stabilní, je to třeba 6 lidí, kteří se tomu věnují full time, aby jsme tu novou sílu, která do Liberlandu proudí z celého světa, nějakým způsobem zaměstnávali. Jo, tak jo. Tak já vždycky kliknu na technika a on to před... Dobře. No, takže
když to všechno hodíme na blockchain, tak jsme vlastně ušetřili víceméně v Čechách, že jo, 20% jako populace celkově pracuje ve státních aparátech nějakým způsobem, ale to není všechno, protože my jsme se taky rozhodli, že vlastně ten stát uděláme minimální. Inspirovali jsme se hodně americkou ústavou, chtěli jsme udělat to, aby se stát stal jenom o ty základní role, to znamená o spravedlnost, bezpečnost a diplomacii. Nic víc. A co jsme ještě vlastně přidali do té ústavy, je, že kdykoliv někdo nějakým způsobem se zapojí do toho budování státu, tak se to dostane merity. Zvětší se mu jeho volební právo, což si myslím, že je taky zásadní věc. Prostě najednou daňový poplatník se stane součástí státu. Jak se říká, že jste akcionáři státu, v kterém žijete, není to úplně pravda, protože prostě žádný akcie od České republiky nedostanete, když se narodíte. Funguje tady něco jako demokracie, ale úplně jedno, kolik daní jste zaplatil nebo kolik daní jste v státu ukradnul, třeba ve formě nějakých dotací, pořád máte jeden hlas. A to si myslím, že je taky potřeba spravit. Na druhou stranu je tam taková zajímavá věc v Liberlandu, kterou jsme si vzali ze švýcarské demokracie, a to je to, že většina lidí sice nemůže prohlasovat nový zákon, ale může zrušit jakýkoliv zákon, který vláda vytvoří, který prohlasuje Liberlandský kongres. Což si myslím, že je další důležitý element pro to, aby těch zákonů v té společnosti bylo co nejméně. A další důležitý element samozřejmě je to, že jsme ještě tam udělali velmi, velmi silný ústavní soud, který se stará o to, aby kdykoliv dojde ke změně, kdyby někdo chtěl změnit ústavu, tak jednoduše může vlastně jakýkoliv změnu vetovat. Zdali pak nám to funguje už. Jo, super. Liberland jsme založili na 252. narozeniny Tomase Jeffersona 13. dubna a chtěli jsme, aby opravdu naším cílem bylo vytvořit společnost, kterou můžou občani prosperovat bez toho, aby je omezovali jak velký daně, tak velký regulace. Prosím, další slide. Tak to asi nepůjde. Už to jde? Tak to jde. Nejde, nevadí, tak já vám budu povídat, jako kdyby to šlo. No a teďka samozřejmě s tím, že přišly takový systémy jako Polkadot a samozřejmě to, že jsme si vybrali Polkadot, není náhoda, protože Polkadot je jeden z nejlepších systémů na správu governance asi v dnešní době. Myslím, že to byl první slušný proof of stake mechanismus, že všechny ostatní jako Ethereum se k tomu nějakým způsobem dostávali zpátky. Takže my jsme se rozhodli pro Polkadot ze strategického důvodu, protože ta komunita je tam velká developerská. Dostali jsme v nedávné době už druhý grant na vývoj vlastně celého toho státního zřízení. Dokončili jsme to, první 40 validátorů dneska nám funguje v rámci toho systému. Už ta celá síť běží, aktuálně děláme audit. Takže se nám podařilo něco, co jsme dělali poslední 2,5 roku, že jsme vlastně vzali tuhle tu ústavu. A podařilo se nám z toho udělat velký smart kontrakt, který má dneska dva nějaký tokeny, jeden se jmenuje ten Merit, druhý se jmenuje Dolar. Podařilo se nám snad vybalancovat tu tokenomiku takovým způsobem, aby to opravdu dobře hrálo, aby lidi byli motivovaní k tomu platit daně, aby vždycky ta síla toho Meritu byla podpořena vlastně tím poptávkou po samotném občanství. A současně je tam ještě další token, to je Liberlandský Dolar, díky kterému se celá ta síť stabilizuje. To je něco, co se vlastně používá pro validaci a pro vytváření toho proof of stake mechanismu, protože jsem tady na konferenci, kde asi víte, o čem mluvím. Doufám, že se nám podaří ještě namotivovat pár developerů, protože samozřejmě my jsme národ Liberlandianů, bych řekl tak 20% z toho jsou ajťáci, ale bylo by samozřejmě skvělý, kdyby ta developerská komunita, která nám s tím pomáhá, se rozrostla. Protože, jak víte, je to drahá komunita dneska něco vyvíjet, stálo nás to asi $350,000 už ten vývoj. Díky tomu, že jsme to dokončili, tak jsme teďka dostali asi $100,000 podporu zpátky od Polkadotu, ale jakákoliv podpora z developerské komunity se velmi, velmi cení, protože to je významný výdaj státního rozpočtu. A zdali pak nám to už funguje, protože jsem vám chtěl ukázat spoustu hezkých obrázků z Liberlandu. Jo. Takže o tom jsem mluvil, že máme vlastně minimální vládu, máme ministra financí, mimochodem bývalý minister financí je taky s námi, Jan Purkrábek tamhle vzadu. Máme teďka nového ministra financí, ale on za nám velmi pomohl během asi 3 let.
máme nového ministra vnitra taky, Američana. Teďka máme ministra spravedlnosti, což je Michal Ptáčník, bývalý úředník na ministerstvu obrany České republiky, který má skvělé zkušenosti. Máme taky ministra zahraničí, což je bývalý diplomat americké vlády. A ještě máme taky dva viceprezidenty a jeden viceprezident je Tariq Abbasi, což je zástupce britského krále. A druhý viceprezident je Bogi Vozňák, což je zase pro změnu senior advisor Donalda Trumpa. Takže my máme velmi silně zakořeněno v těch důležitých částech společnosti diplomatických kontakty, s kterými budujeme naše diplomatické styky s dalšíma státama. To je ten náš tým. Teďka ty výhody ještě projdeme si, samozřejmě spousta lidí to zná, ale tím, že jsme celou vládu postavili na blockchainu, tak není potřeba dělat žádný audity, protože všechno, co stát bude dělat, tak bude úplně transparentní, respektive postupně vlastně celý systém rozpočtování přechází na ten blockchain, tudíž jakoukoliv položku si můžete rozkliknout online. Nebude možný, aby došlo k žádnému volebnímu podvodu, protože všechny ty věci budou zase systémem soukromých klíčů spravovaný. Vyřešili jsme ten problém s demokracií, protože víme, že když o něčem rozhoduje většina, tak to většinou vede ke zvyšování daní, zvyšování dotací, takže my jsme to přehodili na ten systém té meritokracie, ale současně jsme těm většině společnosti dali možnosti nový zákony, který vygeneruje ten korporátní systém vlády, ten náš kongres, tak zrušit. Tak to se nám taky, myslím, podařilo. Vytvořili jsme ten systém těch meritů, kde ty lidi, kteří daně platí, tak jsou motivovaní k tomu, aby je platili. Vytvořili jsme taky systém přímých voleb, takže vy se můžete kdykoliv rozhodnout, pokud vás nějaký politik přestane bavit, tak se můžete kdykoliv rozhodnout, že už nechcete pro něj volit a on přijde vlastně o celý vaše volební právo. Takže můžete z jednoho člověka se rozhodit to přehodit na druhého během volebního období, prostě jednomu kongresmenovi spadne volební síla, druhýmu roste. A když vás nebude bavit ani jeden kongresmen, tak můžete vlastně ty své merity vzít a volit s nima úplně napřímo, což si myslím, že je taky dobrá věc, prostě ten volební cyklus, který normálně bývá, že někdo něco slibuje, potom po volbách nic nedělá a potom těsně před volbama se snaží utratit spoustu peněz, aby ty sliby nějakým způsobem splnil, tak to si myslím, že se nám podařilo odbourat. Každopádně každý kongresmen v našem systému bude mít 3 měsíce volební lhůtu, v který bude moct předvíst, co dokáže. Když nebude mít dostatek podpory za ty 3 měsíce, tak vlastně půjde pryč a nahradí ho někdo jiný, kdo bude mít větší volební podporu. Právo veta už jsem zmínil, to je to, co jsme si půjčili ze švýcarského systému, velmi důležitý element, který prostě zaručí to, aby ta korporace nemohla jít proti vůli většiny a současně je to další mechanismus, jak zajistit, aby zákonů v Liberlandu bylo co nejméně. Registry, to jsme teďka dokončili před 14 dnama, to byla právě druhá část toho grantu, to znamená všechny registry, na který si vzpomenete, registr lodí, pozemků, občanský registr, všechny vlastně registry budou plně na blockchainu, nebo už teďka jsou. Je skvělý, že se nám to podařilo i propojit s tím naším metaverzem, který jsme dělali ve spojení se Zahárít Architects, takže vlastně všechny ty pozemky, které tam jsou, tak náš land register, náš katastrální úřad vlastně je celý na blockchainu a vy, když se běháte v tom metaverzu, tak hnedka vidíte, jak ty pozemky jsou rozdělené. S největší pravděpodobností rozjedeme 2 metaverzy, jeden bude opravdu pouze virtuální, takový testovací, a druhý metaverz bude čistě vlastně dvojče toho, co chceme postavit v Liberlandu, takže nám tam postupně teďka zatím přibývají houseboty hlavně, a ty vám taky ukážu za chvilku, a přibývá nám tam i větší lodě, který tam plánujeme přestěhovat během léta. Mimochodem to už funguje všechno, je to na liberverse.net. A máme taky, a to je poslední část toho grantu, který jsme dostali od Polkadotu, máme taky hotový náš systém spravedlnosti, kde vlastně, když to hodně zjednoduším, tak vždycky se sejdou jakoby 3 soudci, o něčem rozhodnou, je to taky všechno na blockchainu, když se někdo odvolá, tak se těch soudců musí sejít zase 6, ale je to všechno smart contract, takže to vlastně způsobí hyperefektivitu toho procesu. Navíc ty soudce bude možný ohodnocovat
podle jejich výsledků a ty, co opravdu nebudou fungovat nějakým způsobem dobře, tak pravděpodobnost, že budou dostávat další případy, bude nižší. U těch, co s jejich výsledkama budou lidi spokojení, tak budou dostávat těch případů víc. Je to, myslím, docela chytře vymyšlený. No a co je důležité ještě na Liberlandu, a s tím třeba spousta lidí nemusí mít úplně souhlas, ale my jsme se rozhodli, že opravdu stát nebude žádným způsobem zasahovat do ekonomiky. To znamená, jakýkoliv licence, regulace, my tomu státu v podstatě zabraňujeme mu je dělat už z principu, který je ustanovený v ústavě. A to si myslím, že je nejlepší způsob, jak zajistit opravdu silný ekonomický růst v té společnosti. My víme, že to funguje. Víme, že prostě, když necháte společnost fungovat a nedaníte ji a neregulujete ji moc, samozřejmě některé věci se regulovat musí, jako prostě třeba drogy nebo distribuce nukleárních zbraní, ale jejich naprostý minimum oproti společnosti, v které žijeme teďka. Prostě my žijeme ve společnosti, kde je nějakých 600 tisíc stran regulací. V Liberlandu se snažíme, aby jsme se vešli prostě do nějakých 250 stránek celkem a víme, že to je možný. A víme, že když něco takového uděláme, tak to může způsobit místo 3% nebo 5% růstu, to může způsobit třeba 20% růst, 30% růst společnosti. Není to něco, co by neexistovalo, prostě když se Hongkong rozvíjel, nebo když se podíváte na všechny ty asijské tygry, tak ten růst byl kladně i 15%. A myslím si, že takový růst můžeme nastavit i v Liberlandu. Tam bylo na tom grafu pěkně vidět, že kdyby jsme opravdu třeba ten 20% růst udrželi 20 let, tak bychom dokonce dorostli HDP i naše sousední země, jako Chorvatsko a Srbsko. A může to znít jako velmi ambiciózní, ale tohle přesně dělá exponenciální růst. I když začínáte skoro z nuly, tak ta společnost, která bude růst z toho milionu dolarů, který třeba dneska vyprodukuje, nebo který je státní rozpočet Liberlandu, když budete každý rok přidávat 20%, tak přerostete i stát jako Srbsko, i když jste podstatně menším území. Snažíme se, aby to, co děláme, mělo podporu po světě, takže já lítám pořád dokola, navštěvuju naše ambasády. Tohle byla velká akce v Evropském parlamentu, kterou jsme měli nedávno, kde jsme získali podporu Dorazili nás podpořit zástupci, aspoň jedno z každé frakce Evropského parlamentu dorazil aspoň jeden zástupce, což si myslím, že byl dobrý výsledek toho, že to i ty evropský poslance zajímá. Všichni o to nějakým způsobem referovali. Dneska máme nějakých 12 poslanců v Evropském parlamentu, který buď přímo nebo nepřímo podporují myšlenku Liberlandu. Byli jsme taky nedávno v americkém kongresu, měli jsme tam velkou akci v Trump hotelu. Tohle jsou regionální kongresmeři z regionálních států. I u těch se nám podpořilo vytvořit skupinu asi 12 kongresmenů, s kterými jsme v docela blízkém kontaktu a s kterými spolupracujeme na tom, aby Amerika v nějakým rozumný době uznala Liberland. A budujeme ten metaverse, jak jsem zmínil. Je to pro nás způsob, jak jednoduše ukázat to, co chceme v Liberlandu vytvořit, ale je to taky způsob, jak opravdu naplánovat detailně, jaký budou první kroky, jakým způsobem bude fungovat ten ekosystém, co začneme stavět nejdřív, co později. Takže je to něco, co se nám podařilo dotáhnout, jak říkám, už je možný do toho skočit, proběhnout se Liberlandem. Tady to mělo být asi video, ale to přeskočíme. Liberverse, když tam skočíte, tak se na to můžete podívat. Jedna další věc, která je důležitá, je samozřejmě fyzická přítomnost v Liberlandu. A jak možná víte, bylo to fakt složitý. 7 let bylo hodně složitý se tam dostat, protože jakmile jste tam přišli z jakýkoliv strany, tak vás zavřeli za nezákonný přechod hranice. Což samozřejmě taky znamená, že když tam jdete z Chorvatska, zavře vás nezákonný přechod hranice, že to uznávají jako státní hranici. A tak jsme se rozhodli, že nejdřív postavíme vedle Liberlandu malou vesničku, říkáme tomu Liberland Ark Village. Teďka bych řekl, že se nám daří zajistit, aby to místo skutečně žilo. Když půjdeme na další slide, tak jsme tam měli WordCamp Press.
minulý týden asi 200 lidí tam dorazilo z celého světa a máme teďka každý víkend nějakou větší akci. Doufejme, že se nám podaří třeba i v budoucnu hostovat podobnou akci, jako je tahle. Slavíme tam naše výročí liberlandský, takže je to pro nás taková základna, která je jenom 4 kilometry od Liberlandu, která je pro nás dost zásadní, protože nám pomáhá se spojit s tou lokální komunitou. Nedávno jsme tam měli zástupce šéfy všech policejních stanic z okolních vesniček v Srbsku, dokonce si tam hodili na svůj vlastní oficiální Facebook, teď jsme všichni Liberlanděni, takže se nám daří naplňovat to, co jsme si řekli na začátku, že to bude způsob, jak získávat větší podporu od lokální komunity. Tohle je zase nejpopulárnější skupina lokální, která tam hrála na posledním Floating Man festivalu. Ale současně plánujeme i osídlení samotného Liberlandu, a protože se nám podařilo vlastně ho osídlit od začátku února, tak pracujeme teďka na tom, aby jsme to měli co nejpohodlnější, tak tenhle houseboat dorazí 22. června jako první z těch modernějších houseboatů. Už tam máme houseboat Liberty, který mě pomáhala moje žena tamhle dávat dohromady. Ten má 3 pokoje, tak teďka bude mít kapacitu na ubytování v samotném Liberlandu zhruba asi 15-20 lidí. Takže se snažíme i zajistit tohle. Ale je to pořád trošku boj, protože co se nám stalo, že jo, když tam ty lidi žili vlastně celý únor, tak nám to Chorvati příliš nezlehčovali, protože nám vlastně ve stejnou dobu, jako jestli jste slyšeli, byla Tajvan blokovaný, tak zhruba podobným způsobem nám zablokovali Liberland, bylo velmi těžký nějakým způsobem dovážet tam jídlo, dovážet tam zásoby. Ale je to velká výzva pro tohle léto zajistit, aby jsme Liberland za prvé osídlili a za druhý byli schopni i zásobovat ty naše osadníky, proto máme všechny tyhle ty houseboaty, které tam navážíme. A já bych vám ještě to trošku ukázal, jak to tam vypadá. Takhle vypadají všechny ty liberlandské pláže. Je to neskutečně parádní místo, není tam jediný kousek bahna, protože to je všechno písečné pláže, to jsou. Já jsem myslel, když jsem tam původně jel, tak jsem se bál, že ten Dunaj bude bahnitý. Ne, opravdu je to úžasný, téměř rajský místo, kde já moc rád trávím léto. A tohle léto tam nejspíš taky budu většinu času, tak mě tam najdete na tom jednom z těch houseboatů a budeme se těšit, že tam dorazí víc osadníků. Jedna věc, kterou jsem tam teďka přidal, protože jsem se vrátil z Dubaje a byl jsem z toho hodně nadšený, je to, že jeden z našich občanů se rozhodl, že založí první plavoucí město pod liberlandskou vlajkou. Před 6 měsícema koupil barži 80x30 metrů a rozhodl se, že na ní bude bydlet. V mezinárodních vodách vedle Dubaje prostě vyvěsil vlajku a rozjel tam hosting, rozjel tam první decentralizovanou burzu pod liberlandskou vlajkou a rozhodl se, že nám bude takhle pomáhat. Mimochodem, to je hodně zajímavá story, ten člověk. Já jsem se s ním seznámil, takže jsme zjistili, že nám na tom našem GitHubu, kde máme ten kód, takže nám najednou začali přibývat spoustu řádků a spoustu oprav. A tak jsme se ptali, kdo to je, tenhle ten první opravdu aktivní dobrovolník, a on to byl ambasador Liberie ve Spojených arabských emirátech. Tenhle ten člověk Samuel nám významně pomohl rozjet blockchain a teďka se prostě rozhodl před půl rokem, že se utrhne a opravdu 6 měsíců už bydlí v mezinárodních vodách na barži. Ona takhle nevypadá, ona je podstatně stroší, já jsem se z něj snažil vylámat pěknou fotku, já jsem tam chtěl jet, ale byly moc vysoký vlny poslední 3 dny, takže jsem se tam nedostal. Ale on říkal, že ať vám pošlu vizualizaci, jak to vypadá, takhle ji teďka chtějí předělávat. V současné době tam jsou 3 kontejnery takhle napravo, ale ten plán je, aby to vypadalo takhle. A je to hodně zajímavý projekt, protože je to velmi blízko Dubaje, protože je možný třeba tam rozjet kasíno, který ještě pořád jako v Dubaji jako takový legální není. A je tam možný rozjet třeba webhosting, který bude taky zcela pod liberlandskou vlajkou. Takže to je další takový paralelní projekt, který se teďka vyvrbil, z kterého jsem dost nadšený, protože na rozdíl od Liberlandu, kde je jenom 7 čtverečných kilometrů, tak tohle je zrovna místo, který se dá libovolně rozšiřovat. A ten plán je mít těch barží třeba 20 vedle sebe a vytvořit tam komunitní městečko. Myslím, že se nám docela podařilo, protože jsme měli několik setkání s family offices, s různýma šejkama během posledních 3 dní taky v Dubaji, že se nám proto podařilo natchnout i dost velkou investorskou komunitu a že to může být zajímavá věc, která se jaksi spojí s Liberlandem a může se ta myšlenka rozšířit daleko rychleji fyzicky,
i po celém světě. Prostě je to něco, co zatím nikdo, Seasteading Institute, jestli jste o tom někdy slyšeli, o tom mluví 30 let, ale v praxi to vlastně nikdo nikdy neudělal, a až na tohle naše občana, který se prostě utrh a řekl, že jde do toho a že nám tím pomůže. Tohle byla taky významná událost. Před měsícem nebo před třema týdnama jsme otevřeli naší kancelář ve Spojených státech amerických za podpory Brocka Pierce, což možná ho někdo znáte, takový slavný taky herec, ale teďka je v kryptu, tak nám propůjčil jeho dům, který tam má, a udělali jsme tam otevření ambasády. Když to přepnete o jedno dál, tak uvidíte, že to je opravdu krásný prostor. Je to pro nás hodně důležitý, protože co se děje v Americe, je samozřejmě, že se to kyvadlo přesunulo zase na stranu republikánů, a my u těch republikánů přece jenom máme podstatně větší šanci na uznání, většina těch kongresmenů, který nám fandějí, tak jsou z republikánské strany, a ta šance, že spolupracovat s dalším americkým prezidentem, je taky velká, protože spousta liberlandianů k němu má hodně blízko, k tomu pravděpodobnému příštímu americkému prezidentovi. Takže pro nás to bylo velmi důležité, že jsme zakořenili ve Washingtonu, pozvali jsme všechny ambasády, všechny kongresmeny, všechny senátory, všechny důležitý média, takže z toho bude i velmi pěkný mediální pokrytí, myslím, v příštím týdnu. A pro nás to byla prostě jako historická událost, kterou jsem se chtěl podělit. Předtím jsme vlastně otevřeli ambasádu v Mexiku, což byla taky velká akce. A tohle video taky přeskočíme, ale jak vidíte, tak jeden z našich podporovatelů je Aaron Paul. Je to moc pěkný video, který jsme si říkali, že dáme i teďka na nový web, protože ta jeho podpora je významná, on je naším diplomatem, a jak víte, prostě je to ikonický člověk, který se zasloužil o to, že svoboda ve Spojených státech amerických je úplně někde jinde, podle mě, než by byla, kdyby neexistoval prostě ten ohromný proud lidí, kteří za ním šli a pomohli mu v těch dvou prezidentských volbách, na který kandidoval, a to, že já 30 let vlastně byl v americkém kongresu a bojoval za víc svobody, bylo velmi důležitý, takže jsem rád, že za nás bojuje. Teď nám tam asi chybí obrázek. Aha, tak jo, tak ale to důležitý tam je. Kdybyste se rozhodli podpořit Liberland, tak je to jednoduchý, stačí skočit na liberland.org, můžete se stát jednoduše i rezidenty nebo občany, a ten proces dneska trvá asi 5 minut, není to žádný problém. Tím, že se stanete i rezidenci, můžete třeba založit i firmu v Liberlandu. Když se stanete občanem, tak dneska dostanete pas, který už funguje i v některých státech celá legálně, což jsem velmi nadšený, protože se nám podařilo například v Dominikánské republice podepsat protokol o uznání liberlandských pasů, ale teďka máme takový katalog zemí, postupně ho vytváříme, kde někdo úspěšně cestoval na liberlandský pas, a nevěřil byste tomu, ale těch zemí už je třeba asi 35, kde to někdo použil, a nebyl to problém, ačkoliv naším cílem je vlastně to používání toho pasu zcela zlegalizovat, to znamená podepsat s každou tou zemí protokol o tom, aby to bylo zcela legální v souladu s jejich systémem. No a když se stanete občany, tak mimochodem taky dostanete 5000 meritů, a těch 5000 meritů potom můžete použít na ty volby, můžete je třeba i odstejkovávat, takže my plánujeme jít na burzy s tím poměrně brzo, takže se toho můžete nějakým způsobem účastnit. Takže díky moc, a jsem otevřen k jakýmkoliv otázkám, doufám, že se tam to podařilo nějak dát dohromady, když ta prezentace úplně nefungovala. Myslím, že tam nějaký byly už přednastavený, jestli se nemýlim. A nebo jestli někdo má v publiku nějaké otázky, tak budu velmi rád, je zodpovím, mile rád. Prosím. Nevím, jestli vám dají mikrofon, už běžej. Tak, první otázku vezmeme na mikrofon, a jinak vás poprosím, využijte QR kód na slajdu a bude se to i líp manažovat, můžete tam hlasovat, co by vás osobně zajímalo, co by mělo být zodpovězeno. Dobrý den, já se omlouvám, jestli to tady zaznělo, já jsem přišel trošku později, ale chtěl jsem se zeptat, školství, zdravotnictví a tady takový ty základní úplně věci,
který samozřejmě asi řešíte jakože přednostně. Ano, řešíme to tak, že máme zcela zakázáno, aby se tomu stát věnoval. To je pro nás velmi důležitý, aby to nereguloval a nesnažil se vytvářet nějaký monopol v tomhle odvětví. To si myslím, že je nejlepší způsob, jak takovou věc k tomu, jak tomu má stát přistoupit. Když jsme založili Liberland, tak už jenom to, že se to zase rozběhla ta zpráva do světa, tak myslím, že 15 klinik nám napsalo, že se tam chtějí nastěhovat. A samozřejmě na první, na co se ptalo, bylo, jaký jsou regulační podmínky. Já říkám, jsme velmi svobodná země, jakoby podle reputace se rozhodne, jestli k vám budou chodit klienti nebo ne. U nás nepotřebujete žádnou speciální licenci, jakmile se nám podaří tam začít stavět, tak jste velmi vítáni. A myslím si, že to je nejlepší způsob, jak zahystit, aby Liberland byl skutečně mocnost, co se týče právě zdravotnictví, protože víme zase, že když se nebude stát snažit, když prezident nepůjde a nebude se snažit tam postavit nemocnici a potom, aby vydělávala, i když bude fungovat mizerně, tak se snažit, aby měla monopol, aby nikdo nemohl do jiné nemocnice, což je vlastně to, co, jak to bohužel takhle funguje, a tím, že je to potom státní, tak zase vůbec nikomu nevadí, že to utrácí spoustu peněz neefektivně. Takže naším cílem je školství i zdravotnictví, aby bylo zcela v soukromých rukou, a to máme přímo zakotvený i v ústavě. A vím, že jsem vás teďka možná trošku šokoval, jakoby. Určitě. A možná to tady teda taky zaznělo, já se přiznám, že jsem přišel taky později, ale chtěl jsem se zeptat, jaké jsou takto výhody, třeba když bych si založil firmu v Liberlandu. Tak máme dobrovolné daně, to si myslím, že je velká výhoda. A potom taky neregulujeme jakým způsobem budeš podnikat. Zase, když budeš dělat něco zlýho, ve smyslu, že budeš třeba, nevím, prostě nebudeš, co budeš slibovat a nebudeš to plnit, tak samozřejmě ty kontrakty budou vynucovány. Od toho je i ten systém meritů zase. On to je vlastně i způsob, jak vynutit spravedlnost v Liberlandu. Takže to není tak, jako že by v Liberlandu bylo všechno povoleno úplně, prostě musíš za svoje činy nést zodpovědnost, ale na druhou stranu stát ti přímo neříká prostě, co máš, nemáš dělat. V Liberlandu nemusíš mít účetnictví, do toho tě nikdo nebude tlačit, my ti nebudeme posílat statistiky ze statistického úřadu, my nemáme žádný statistický úřad, nebudeme prostě ti říkat, co mají tvoji zaměstnanci dělat nebo nemají dělat a dalších prostě 30 různých věcí, které ten podnikatel dneska musí splňovat. Myslím si, že to je zbytečný, že to akorát stěžuje lidem práci. Já když jsem koukal teďka na tu statistiku, tak Česká republika na tom není zas tak extrémně špatně. Ale koukal jsem si třeba Španělsko, že tam ty lidi tráví 14 týdnů v roce jako podnikatele jenom byrokracií, což mě připadne úplně totálně šílený. V Čechách to bylo asi 9 nebo kolik, 8. Tak tohle jsou přesně věci, kde my si myslíme, že se dá uvolnit ohromné množství energie, když se ty lidi budou věnovat tomu svým podnikání, místo toho, aby dělali byrokracii v tom roce, tak k tomu přinese daleko lepší výsledky. Dobře, no, máme tam něco. Jak je uznávané podnikání napříč státy? Když podnikám například v ČR, ale podnikání bude hlášeno v Liberlandu. Tak samozřejmě, když podnikáte v ČR, tak je to trošku složitější. Záleží na tom, jakým způsobem je to moc svázaný s aktivitou v České republice. Já vám budu, samozřejmě vám doporučím, když podnikáte v ČR, tak mít nějakou firmu, která bude to podnikání v ČR zaštiťovat. Ale čím víc je to podnikání mezinárodní, čím víc je virtuální, o to víc je to vhodné, aby to podnikání probíhalo v Liberlandu, než v rámci nějakého jiného státu, protože si myslím, že máme nejlepší podmínky pro to. Inspirovali jste se vlajkou Kiribati? No ne, tato máme tady experta, byl to El Salvador, nakonec jsme zjistili, že to je podobný, částečně ano. Takže ne Kiribati, ale dodatečně jsme zjistili, že tam je nějaká inspirace toho státního znaku z El Salvadoru. Kiribati, úplně abych řekl pravdu, teď si nevybavuju, jak vypadá, takže to by mě někdo musel ukázat, jestli tam je nějaká, ale určitě jsme se neinspirovali Kiribati. Inspirovali jste se Rose Island? Ne, nevěděl jsem, že existuje, a je mi strašně líto, že jsem se s tím člověkem nepotkal, protože jsem mohl, protože on umřel teprve před 4 rokama, ale nějak jsme se míjeli, takže jsem nikdy neměl tu šanci se potkat. Ten film je samozřejmě skvělej. A znova, jakoby dozvěděl jsem se o něm až asi 3 roky po vzniku Liberlandu. Věděl jsem, že fungoval třeba stát Minerva, kde Tonga přijela a vlastně oni vytvořili ostrov
někde v Oceánii a Tonga přijela a píchla jim tam vlajku po tom, co se jim podařilo ten ostrov nahrabat z písku. A o těch nikdy žádný film nevzniknul, ale mohla to být taky docela velká show, když vytvářeli vlastní stát v Oceánii. Takže ale Rose Island je skvělý film. Rád bych, je mi líto, že jsem se s tím člověkem nemohl potkat, ačkoliv jsme mohli mít tu možnost. Je potřeba v Liberlandu regulovat drogy, například v Uruguayi, kde je nejnižší kriminalita Latinské Americe, se neregulují. No my budeme, vzhledem k tomu, že jsme v Evropě pod větším tlakem, než je Uruguay, takže asi nejspíš to dopadne tak, že je budeme regulovat víc než Uruguay, ale snažíme se, aby jsme se tý Uruguay co nejvíc blížili. Naše politika ohledně drog je taková, že si ze všech jurisdikcí vyzbíráváme ty nejliberálnější přístupy, mimochodem v tom předposledním magazínu, který vydáváme, tak to bylo velmi dobře popsané, přesně z kterých jurisdikcí si co budeme brát, a Uruguay tam byla zmíněna jako příklad velmi dobrý jurisdikce právě i pro uživatele drog. U nás je základní věc, je pokud nepoškozujete někoho jiného, tak by to neměl být právní delikt. Takže když si poškozujete sebe, hold, tak je to váš problém. V Liberlandu nemůžete čekat, že by za vás někdo platil zdravotnictví. Možná, že můžete se dočkat nějaký solidarity od vašich spoluobčanů a že tam bude fungovat určitě nějaký Červený kříž a podobné instituce, ale na druhou stranu nemůžete čekat, že by vás stát zachraňoval systematicky, když budete třeba závislí na drogách a nebudete se schopni sami o sebe postarat. Je třeba brát si inspiraci z jiných jurisdikcí. No právě v těch drogách si myslím, že je, protože my potřebujeme, aby to bylo něco, aby to, co vytváříme, bylo nějakým způsobem uznatelné těma ostatníma jurisdikcemi, aby to bylo něco, co jsou schopní překousnout. Když uděláme něco, co bude úplně z jiného světa, že bychom vůbec neregulovali drogy a jejich prodej, tak samozřejmě bychom se zlou potázali především u našich sousedů. A taky úplně nechceme být drogová destinace. Nemáme žádný takový plán. A tohle se mě asi netýká. Tak ještě, kdyby byla nějaká otázka z publika jedině. Plánuje někdo dorazit na Floating Man Festival, což je, 3, 4. Bude to velká akce, plánujeme to v 5, 6, super. Bude to velká akce v srpnu. Myslím si, že se nám podaří tam navíc těch houseboatů aspoň 5, 6 do Liberlandu, takže i v Liberlandu samotným bude možný bydlet. A doufám, že se nám podaří rozchodit i letiště, který máme vedle Liberlandu, to je taková trošku zatím věc, kterou držím pod pokličkou, takže tam bude možný se dostat i velmi pohodlně, že to bude 1,5hodinový let. A budeme mít zase spoustu zajímavých kapel, spoustu zajímavých lidí. V podstatě teďka to máme tak, že každý týden je nějaká speciální akce. Teďka 9. až 13. srpna má být ta největší, kde se sjede nejvíc lidí, takže na to bych si vás dovolil pozvat, bylo by to skvělý, kdybyste dorazili. No. A když ne, tak třeba příští rok. Takže díky moc.